Žiž to, vodopády jedou dolů. Hory v nejlepším hávu, jak se říká, odění jara. To znamená dole slunce. Dolů jedou vodopády. Nahoře sněhy, modrá obloha. To je síla, to je prostě ta touha potom rozvinutí těch tělesných životních sil společně s tou duševní kvalitou spirituality v krásný zdravý krajině, jo? Dubé, Květen, Alpy, Krkonoše, Šumava, Kréta, hory Dikty, co já vím, Levka hory, jo? Samária Šlucht a tak dále. A Giosný klas. Všude jsme tam byli, jako jo, buď jsi byla se mnou, nebo já jsem tam byl před tebou. Sám, a tam jsem to prožíval, Guba Dalmalaha. Pak jsme to teda prožívali spolu. A vyvrcholili to právě v dubnu 2013, ne? V těch Alpách, jo, nedaleko odsaď, teda v Oberstdorfu, kde taky byla kolem Oberstdorfu taková krásná krajina. Jo. A teďkon, další vrchol byl v dubnu rok na to, kdy přišla Michalka, teda Johanka do Michalky, ta byla chadělky Michalky. A vodopády šumě, vidíš to tady, tadadadada. Vodopády šumě. A smívaj prostě to bolestný z té minulosti, jo. A zůstává tam jenom to krásný, samozřejmě, kdo je, kdo má plastickou duši, jo, a zdravý tělo, tak samozřejmě musí zapomenout na to, co bylo špatný, co bylo bolestný, co bylo dekadentní, jak by se dalo říct. A zůstává v něm jenom to, co bylo to čistý, krásný a silný a to se jako potenciuje. Jo. Já tady to hustím to do vás už, já nevím, 10 let, jo, v těch pořadech o kosmogonickém erotovi, že všechno krásné, co jsme zažili, jo, je nezvratně tam v té minulosti. Jo. A že budoucnost neexistuje jako vlastně jako ontologicky, metafyzicky, neexistuje budoucnost. Nejbrž my žijeme v přítomnosti, pořád v přítomnosti, jako se posuneme se dopředu na té vlně minulosti, jo. Ta minulost je za náma a ta nás šoupe dopředu. A když přijdeme na podobné místa, jo, a proto bychom tam měli chodit, jo, kde bylo všechno to krásné, jo, a silné a nejzdravější, co jsme prožili, tak nás to normálně obalí, jo, teď to pich, že to existuje reálně v té minulosti jako taková impulzace, takový morfogenický pole, tam prostě pulzujou dopředu. A to nás obalí prostě, protože my s tím rezonujeme, naše vlastní pole s tím rezonuje a posune nás to zase dopředu, okej? Okay?